Tak přátelé moji, my zase vyrážíme na nádherný výlet a počasí nám tentokrát opravdu přeje. A dneska je zase sobotinka. Myslím, že je 7. že? Ne, 11. Takže dneska, přátelé, vyrážíme na další krásný výlet, protože počasí je nádherný. Máme 11.2., takže 11. února a má být až 15 stupňů tepla, neskutečný. A opět jeden pro vás vyhledat nějaký krásný cyklostezky, abych vám ukázal, kam se potom můžete vydat vy, kdybyste nevěděli třeba kam na kola. Ono se dá jezdit za každého počasí, není to o tom, jestli je leden nebo únor, vždycky to záleží na tom, jak se oblíknete a pokud máte kola rádi jako my, tak prostě vyrazíte. No a my jedem. Přátelé, dorazili jsme na místo, auto necháváme tady na parkovišti, který je zadarmo a vyrážíme na cyklostezky a projet to tady. Počasí je nádherný teda. Mám na sebe takovou docela bundu a mě horko jako bejt. Já jsem si teď nějakou už letní nebo co. Tak. Co lidi vyrazilo, jo? Když jsme jeli minule, tak tam nebyla ani noha před týdnem. A teď v tomhle počasí, co lidi vyrazilo ven.
No jo, tady by se to sjíždělo řeku teda. Přišla velká voda a koukám, že tam se nemají dostat jak zpátky. Pavlo, vidí vás tam? Tam tady, napravo má stán a jak se to rozvonilo, tak se tady může dostat zpátky. Tak jakou trasu jsem vybral, Pavlínko? Krásná, počasová. Tak přátelé, to on to vám vřele doporučuju, protože je to něco úžasného. Takhle se nádherně projet. Yeah. A v létě to tady musí být úplně nádherný. Všude stánky, člověk si dá něco napít, přežere nějaký opusta a zase jede dál. Paráda. Vila Paula. Paula. Tak. Ale jsme v Černošici. Tak a my pokračujeme dál.
Tak já mám panenku v Tyrolské Šunce a panenka má nějaký tachní stěno. Já jsem si dělal vyvědět. Tak takhle my tady plaštíme. Tak s Pánem Bohem do toho. Tak jsme trefili akorát fašink. Kriste, pane, to tady neprojedu. Opustíme tady fašink a vyrazíme na další cestu. Tak a my pokračujeme dál směrem na Prahu, tak uvidíme, kam dojedeme. Už je teda pošmurno zase, začíná být trošku chladněji, co se dá dělat, ale pořád to jde. Tak. A my pořád šlapem. Žádný olivání. Tady nějaké údolí teda, kde to jsme. Čiže teď už zase jedeme jako na Prahu. A je tady strašně krásný. Takže pokud máte rádi kola, přátelé, tak vyražte. Můžete jet na Černošice, jak jsme jeli my. A nebo se pak vrátíte od ty lávky zase zpátky na Prahu a i tady je to kouzelný, krásný cyklostezky a v tenhle ten čas teďka je tady teda málo lidí, to víc lidí bylo na ty Černošice teda. Tam toho bylo až tady není skoro nikdo. Akorát tadyhle mrtvý medvěd. Takže přátelé, vrátili jsme se zase zpátky do Prahy, tak jsme teďka v Mozřanech. A tamhle po ty cyklostezce naproti jsme jeli někdy v prosinci nebo v listopadu. A teď jsme to vzali teda po druhé straně. No. Tak budeme mít za sebou něco kolem 30 km, což není tolik, ale na to, že je únor, tak to docela jde, teďka už je chladnějc a začíná se stmívat, tak aby jsme asi nějak tak zpátky dorazili k autu zavčasu, tak se pomalinko zase budeme vracet. Pomalinko, ale jistě se zase vracíme zpátky přes tu klávku a míříme zpět k autu. Tak jsme si užili dneska krásný den a teď už nás čeká cesta domů. No, ale řekl bych zaplať pambu,
trošku už je chladnic, ale není furt zima, jo. Mám vlastně lehkou bundu, pod tím mám jenom tričko s krátkým rukávem a furt to jde. A dokonce tady dneska lidi běhali v kraťasech a v tričku, v únoru, já nevěřil. A chodili tady běhat. Nádherný den. Tak kež by to takhle už vydrželo. Tak přátelé, pokud máte, jak jsem už říkal, rádi kolo, vyražte cyklostezek Mraky. A já se vždycky snažím, vám, kteří to tady třeba neznáte, tak se snažím o to vám je ukázat, abyste věděli, kde máte zastavit auták a kam se máte vydat, na kterou stranu. A takhle to vždycky dělám, že najdu nějakou cyklostezku, prostě propátrávám mapy.cz a když něco objevím, tak to jedu prozkoumat a pak to pro vás natočím. No a už jsme u auta. Tak. No a tamhle už je náš Matěj. Tady se ještě hraje golf. A i tady je velký parkoviště, kde můžete zastavit s autem. A vlastně to máte zadarmo. Takže pokud nechcete na placené parkoviště, tak tady všude můžete stát. A nikdo vám nic neřekne. Tak. My jsme tady. Wow.